Takže jo, dámy a pánové, já vás zdravím, já jsem Dárn a vítám vás ze serveru Undermine. Michaelsky mě pozval, abych mu šel pomoct s nějakým jeho projektem, jelikož už si s tím neví rady. Je to tak, Michael? Není to tak, nevěřte mu ani slovo, on kecá, je to Jasně, neskutečný, on kecá. samozřejmě, samozřejmě. Hele, Michael, já jsem u tebe, jsem u knihovny, kam mám jít? Vidím tamhle tvůj nick. Uvnitř se Uvnitř. Nacházím já. A teď mě vysvětli, co ty tady chceš, abych s tebou tvořil. Tak začneme tvořit. Já jsem si myslel, jako, že bychom zašli na záchod a tam něco vytvořili, co? No, to tak asi nemáš plán. Jako ve finále většinu věcí, které tvořím, tak dopadají zhruba takhle, jak ty si právě říkal, že to tvořím na záchodě, dalo by se to k tomu dost přirovnat. A ty po mně chceš teda... Jsme nějak to, na co narazil už jeden fanoušek v komentářích po posledním videu z Undermindu, rozbít nějak barevně to, ty dřeva tady. Barevně rozbít dřeva, to je úplně jasný, no. Jak to uděláme. Hele, to se vezme Dark Oak Wood a dáme ty vnitřní rantly, co jsou ty schody, tak se udělají z Dark ano. Oak Woodu. Taky jsem o tom přemýšlel, o těch rantlíkách. Tak hele, Dark Oak Wood, chceš po mně? Jo, jo, hele, počkej, já tady někam vyhážu bordel, teď jsme u tebe, takže tady můžu po zemi, protože jsi na to zvyklý, že jo. Tak, cože? Rybičku nepotřebuju, zlatou helmu nepotřebuju, tohle to nepotřebuju, halt bloky nepotřebuju, schody nepotřebuju. Dřevo si nechám. Co jsem komu udělal? No, co jsem komu udělal? Chtěl si pomoct, tak Darkouku, dávej, dávej, honem, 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 takhle, dávej. Tady máš vás taky. Jenom. Já potřebuji ještě, aby mi něco zbylo, jako nějaká provize z toho, tyjo. Jsi normální, tak počkej, já ti potom nějaký stromeček natěžím třeba. Hele, blbá otázka, kde máš krafták, viď? Ano, ano. Dobrý. Zkus ho najít. Nenašel jsem, nic jsem nenašel. Počkej, hele, tak uděláme, já udělám teda schody. Udělám si rovnou nějaký sleby. No počkej, tak to já udělám taky rovnou, že to já nebudu zahálit jako. To vůbec nezahálej, hele a Dark. Víš co, počkej tady, já zkusím vyměnit tamhle ten vršek a řekneš mi, jak to vypadá, ok? Ať tak něco stavím na videu. Vypadá to hrozně, to ti říkám už na rovinu. Jo, tak já to zase bourám, tak zase dolo vymyslíme něco jiného. Ne, promiň, hele, dobrý pořádku, hele, to jsou... Je to super. Je to luxusní, to je úplně nejlepší, já vím. Je to uno perfecto. Heleď. Děláš si lešení, jo. Jo, musím, tyjo. Ty to tady máš takový hrozný, tak musím. Hele, tohle to mě se určitě nepovede tam v životě vrátit zpátky, jak jsi to měl, si myslím. Hop. To hezky, povedlo dobrý se vej. To, prej, že ne, ty, dobrý, to žádný amatér. Dobrý věc, jsem šikulka, já vím. Ne, to si to teďko napojuje, co? Když to tam máš připravený a ty schody už ví, jak se napojí. Jasně, to víš, že jo. Herečka, jak se vymlouvá. No jistě. Nedokážeš přiznat zkušenosti, viď? Ostatních hráčů, to je hrozný. Cože jsi to říkal? Ale je to lepší takhle, že to rozbitý barevně? Jo, určitě. To víš, rozbíjet se tak, musíte. Takže pádně, hezky tam pěkně ty hopry ladí barevně s tím. Počkej, hele, mě tady nějak to... Počkej, já se pak chceš na to... to ukopnout někde, co? Jo, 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 jasně, to, přesně to jsem měl na mysli, že se potřebuju propadnout dolů. A pak se zase, to, víš co, jak já to tady po sobě bourat nebudu, že jo, to už bude tvoje činnost. Za to placený nejsem. Takže ty... Tak já začnu bourat. Ne, vydrž, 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 už to skoro mám. Tak, heleď, tady mi to v životě nemůže vít, ale budíš. Musíš začít asi zvenku. Uvidíme, uvidíme. Tak když se dobře otočíš. Ale ty, hala, to je skill, vej. Počkej, hele, já tady to za sebou zbourám. Jasně. Ups. To jsem, to ale si neviděl, nic. To si neviděl. To já jsem tak udělal schválně. Ale počkej, já se zkusím nějakým způsobem, ty, já jsem se nezabil, jo. Askej. Dan a v ruce Ender Pearlu a nezabil se, počkej, hele, to je blbost. Opět chagit. Hop. No počkej, tak to já nebudu zahálet, já jdu teď na tu část nahoře. No to je, ale já ti řeknu, to je peklo, když si uděláš něco, co je nestejný. Nesouměrný myslíš, že jo, no. Že jo, že jo, že jo. Nestejný, tak je to peklo potom něco dělat. Tak já začnu tady zevnitřku, protože já se tady napojím na ty půlbloky. Tím pádem ty, to budu muset ale pryč tohle. Hele, jako a já mám rovnou udělat tu druhou stranu? Co říkáš? No jestli chceš, tak jo, já jsem no, jedině proti. No, tak a za, teda, já jsem jedině pro. Za ty prachy, proč bych to nedělal, že jo, to je jako... Buďme k sobě upřímní. Tak počkej, potřebuji, jsi mi to natočil, tak já potřebuju... Já to natáčím? Já taky. To je jasný. Teď jsi říkal, že to potřebuješ natočit, jo, tak... No. Tak ti to natáčím teda.
Můžeš to vydat na svým kanálu taky, že jo? Ty jsi hodnej, ty jsi hodnej, děkuju. Můžeš jí říct, hele, podívejte se, natočil jsem speciální video s jedním idiotem z Underminu. Tady to představit, musíš na to zvát pomocníky. Dále, v životě bych o tobě neprohlásil, že jsi idiot, toho se neboj. Já myslím, že... Počkej, co bych na to vymyslel, aby tě to donutilo? Klidně, per to do mě, ať je po mně, já se toho nebojím. No. To není ono, ty jsi na to připravený, jako to už potom ztratí ten tu pointu. Ten efekt, že? Ten efekt, čarovný ano, efekt. Ten čarovný efekt, ano. Čekaj, hleď, tyjo, jo, už to pracuje. A ještě tady odsaď, tak, zatočit. No. A budeš tam dávat taky rovnou ten dark, abych to pak nemusel po tobě bourat a, jo, dáváš, dobrý. No. To je jenom takový, jsi tam nedával zase ty světlý schody a tam ještě nešel potom je to předělávat, jo. Takovouhle ale naprosto impertinentní poznámku, jako jo. Budu dělat, že jsem to neslyšel. Okej. Jinak máš to tady moc vypadá. Pěkný, akorát mě bude mrzet, až to tady bude všechno hořet, jako to mi fakt bude líto. Já teda nic, jako jo, to samozřejmě nebude si nic. To nemyslíš jako vážně, co jsi teďko říkal. No, teď říkám, že to tady máš pěkný, že mě to bude mrzet. No. To stranou pryč, ale jako já jsem jako myslel tu druhou část, jako v tom nějakém plamínku. Já myslel, že si říkal plamínek naděje, jako ne plamínek zkázy. To není plamínek zkázy, to je takový to, víš, jak mají všichni rádi ty nový začátky. No. Tak abys udělal nový začátek, tak potřebuješ nejdřív jakoby se zbavit té minulosti, víš. To budeš čistý štít. To bys koukal, kdyby jsi přišel a tady všechno v plamenech. Ty důlka, byl jsem zde. Byl jsem zde, na návštěvě. No. Byl tu fire. Jo. No, já myslím, že jo, já bych to takhle nezajel dobrý. No. Hej, tady by byl dobrý lustr, ale krucinál. Zona koukáš do ty díle, tam podle tě úplně to samý, co mě. Jo, já bych řekl, že jsme tým, veď. My už jsme spolu něco někdy hráli, že jo? Ne, vůbec. Tomu se mi nechce ani věřit. Hele, víš co, já bych klidně udělal, já bych tamhle ty kraje spojil. No, každopádně, tam je to úplně do očí bíjící nechutnost. Já tam, ačkej, ale budeš mě kontrolovat ze spodu, jako jo, jestli jsem na správném místě. Jenomže počká. No jsou to úplně ty krajní, jako. No to jsou ty krajní, ale my ty schody jsou otočený, to znamená, že když dám takhle schod, tak se to buď dotočí. Nedotočí. A nebo naopak to zůstane tohle, to se mi líbí tohle. To se ti líbí? To jsem pevně doufal. No jistě, to je zírečky. To je hnus fialovej. Počkat, jak jsem tam dal, třeba úplně tady ze spoda, tak, takhle, tak. No je to hnus fialovej, no, ale pojď se podívat. No to je něco strašného. Ať jsem ti to říkal. Běž mi říct, kryl ambice na to napadlo tohle. No, já bych to na někoho svedl, kdo tady není zrovna? Na koho to svedem? Anselma. No tak jo, za to může on. No ale to potom musíme sledovat toho ambice. Teď jsem chtěl takový černý humor, dávám vám do popisku jeho kanálu, viď? Taký černý humor. Dobře, já ho najdu někde. A někde vyštrach. Ale já ti sem dám pár točí, protože já bych nerad, aby se tady něco spavnulo a třeba creeper a bouchnul ti tady. Jo, nebo Darn, že jo, třeba taky. Třeba no. Už to se taky občas někde spavne. Už to opravil. Jinak tady to je moc pěkný designový prvek, Michael, to ti uznávám jako. Já pak si připadám jako to, hrozně dobrý. Jo, já si pak připadám jako hrozně dobrý stavitel, když nemám tu hlínu na těch stavbách. No jistě. Takže aspoň no, tak. Někde musí být. Ale to bych tam možná mohl udělat vitrínku do toho normálně zem. Vitrínku. Jako základní kámen, který jo. No, základní kámen. Vykopaný kámen. No ale takhle je to určitě lepší. I když jako měl bych ti radit nesmysly, aby prostě pak ty moje stavby vynikly, jo. Ale tak ne. Ale víš co, ty pomůžeš mě a já nepomůžu tobě, to je logické. Souhlasí, v pohodě, takhle bych to bral. No heleď, co dál, co s tím lustrem, jak to máš plánu? No já jsem spíš právě doufal, že tam bude jako díra nahoru, víš, ale tak jako lustr jo, tam klidně může být. Počkej, ale ten lustr může procházet i tou dírou, jako, a počkej, tak uděláme tu díru a lustr uděláme jindy. Jako že by bylo až úplně ze zhora z té střechy, to by bylo dobrý. To by bylo ostrý, veď. Tak počkej, jak máš tu střechu vymyšlenou? No já jsem chtěl kulatou. No to vím, ale už máš nějakou výšku, kde bude jakoby ten bod? No, tady samozřejmě na kraji se musí postavit ještě zeď, která bude pokračovat tady u těho kraje, že jo. Jinak by tady byly ty víš co, uno. Mhm. Takže já tady použiju ten tvůj diorit. Tady bude takhle nějaká ještě stěna, že jo? Jasně. A ne takhle zahýbající samozřejmě,
já ji zkusím takhle odkopnout inteligentně a tady prostě bude stěna. Jasný. A jde po tobě zomboid, tak já ho trošku... To nevadí, tak to byl je, kámoš. Ale dokonce i ve skafandru tenhle ten, pojď. Papa. Jdi se uhasit, se ti zapálit. No hele, já ti rozumím, takže víš, co bychom mohli? Mohli bychom zkusit spolu spáchat nějaký ten lustr a ty už si to pak za kamerou dostavíš, nebo na kameru v dalším díle, no, tak si dostavíš. No počkej, ale z čeho spácháme? Abych ho normálně udělal celý tmavý. I když to je blbost, to bych chtěl se naopak světlý. Přesně tak, no, řek. Přesně tak. Břízový ty fence, co? Takhle, hele, kuk. No břízu mám u sebe. Hele, tady mám hele, a jednu fence. Víš, co bys to mohli udělat? Povídej, přáni. No počkej, tak takhle. A ty tam dejte fence. No, já myslím, že tohle je obrácený, to je torovo kladivo tohleto. Zkus to vytáhnout ze mě, pojď. No tak nic, no, dobře jsi vyvolený. Já jsem prostě dárn, jako. Že bychom tam mohli udělat takový ty, jak se to, ty, jak se to jmenuje, jako krátníky, každý jinak vysoký, víš co? No jo, to bychom mohli, ale teď mi řekni, z jakého materiálu, víš co, teda. Tak mi hoď nějaký ty břízový ty, uděláme fence, já tam vylezu, ty tam vylezeš se mnou. Tam aha, se ti to hodil na hlavu, jo, nebo chod tě to do čepičky. Ne. Počkej, hele, já jsem blbec, já furt hledám nějaký kraftáky. Vždyť jsou tady, no ne, proto se jsem dal, protože vím, že na kaši je hledá pořád. Jasně, hele, počkej, tak teď já se tady potrolím trošku, protože já se nebudu vědět, jak udělat fence. Samozřejmě dělám branky. Jo. Do krajů dáváš plenky. Už si dělám branky, takže v pohodě. Tak, jo, super, hele, mám jich 49, to bys nám mohlo stačit, ne, na jeden lustr. To by mohlo, ale tadyhle prostředek. A já bych se vůbec nebal, ale dát tam to, spíš glowstony. To by chtělo. Protože si lanterny už jsou tady okolo, těch by to bylo moc přeplácaný. Bylo by to přeplácaný, ano. A teď jsi tu vzal? Počkej, hele, teď jde o to, v jaký výšce my to uděláme. No hele, tak vem si to, že to bude kopule, že jo. Takže ty můžeš jít. No ne, ten lustr, že jo, ten chceš, aby ti procházel, jakoby já myslím, že ti bude ten lustr spíš až tady dole a pak si uděláš nahoru nějaký jakoby držák, na kterém to bude viset. Víš co, já myslím, že ten lustr bude třeba tady v té vejšce, tady bude první jakoby ten krápník, pak třeba druhý bude tady, třetí bude tady a že nahoru pak z toho lustru velkýho půjde jakoby nějaký držák, rozumíš mi? To by se mohli. No, tak pojď dolů, pojď dolů. Pojď, já ti pomůžu trochu. Tak hele, chce to nejdřív ten glowstone? Počkej. Ty jsi mi to chtěl podkopnout. To bych si nedovolil v životě. V pohodě. Kudy se vlastně jde ven? Tak já jdu s tebou, já tě doprovodím. Vesničanka. Je sexy. Co prodává? Nic moc. Odemknul jsem pár těch a vůbec jako... Nemám glowstone, já musím domů. Odemknul jsem pár obchodů a vůbec se nechce odemknout, takže netuším. To je nějaký divný. Nějaký zabržený vesnicár. Jo, to znám. Těch já mám plno. Zabržděných. No, co po s nima děláš? Tak a jako meč, anebo sekira a tak. Nebo kaktus. Upravuju jejich životní biorytmus. Bio? Ze skoro ničeho na nic. Leď. Já jsem blbec, ale vidíte, on to tady nezná a běží na jisto, tak něco já pitomec. Jo, hele, tyjo, 64 z těch beru. Typu, že pět jich použijeme, zbytek je provize. Dobrý je to. Tohle se mě začíná líbit. Hele, kdyby si chtěl ještě s něčím pomoct, klidně řekni. Ale mně se to cizí slovo nelíbí, co si použijem. Jaký? Nějaká provize nebo co? To není cizí slovo. Skoro jsem se trefil do ohně, upálil jsem si kůlky. Čili to není cizí slovo, Michael, co blbneš? Ale kde se tady vzal ten nemantový blok? Fuj. To je asi nějaký bug. Máte to někdo? Ale já se zase vemu, no. Jsem chtěl dát dárek, ale... Dárneček. Dárneček. Až na Vánoce. Hele, tak jdem na to. Jdeme na to. Hele, já ti udělám takový jakoby návrh. Kde máš střed tady toho? No tam, kde stojíš. Tady takhle. Tam, kde máš to dřevo, že jo? Tam je střed toho prostředka. Ale to je blbost, takže já bych to asi trošku spíš posunul, tyjo, vary. Musíš, že jo. No, to... víš co, jako ono to je úplně jedno, protože jestli budeš mít krátníkový, ten tak je úplně jedno, kde je střed, že jo? Ok, hele, počkej, tak jdeme nahoru. A já budu jdeme teda nahoru, střed. Já budu teda střed. Ty budeš střed a já budu úterek. Hele, já bych se vůbec nebál, ten první glowstone, ten středovej, dát třeba sem. Už jsem. Už jsem. Klidně i níž. Jo, počkej, jak já zkusím silk touch. Tak počkej. Nechotám klidně, ne, no, tak nech. Tak si ze mě děláš srandu. A já si tadyhle hodím ještě pár bloků. A dám semhle další. Ten by klidně mohl se tady. No. Pak bychom mohli udělat další, ten by mohl být o dva dál.
A ty jsi na úrovni ty kotouby na stejné výšce, tak já ho dám výš. A dám ho třeba sem. No počkej, ale já bych to taky natáhl trošku do téhle strany, jako sem No, ke tak mně. můžeš. No tak já potřebuji, ale abys mě u toho buzeroval, že jo? Protože já nevím. No a dej ho tam třeba, dej ho tam hoď na sebe, tam kde seš ty. To vyskoč a dej ho pod sebe. Tak, hír. To by byl jeden a já bych dal další sem, tady. Tak, přesně, ano. Ale ty, čověče, vy jste mě byli na mé bráchové. Viď? A co když Já jsme, bych tě hele? Já teda nevím. buzeroval od začátku do konce, ty vole. No Bych tě to, udělal hele, normálně, bych to udělal z tebe dva ještě ošklivější. já myslím, že víš, že bys to nezvládl, jako. To jako, já se hádám rád. Hele, teďkom ještě bych někam prdnul semka tady do té strany, ale ten už bych dal o hodně vejš. Jo. Plácnu. Tak počkej, já to využiju, tadyhle hodím jeden, tak. Sem, co říkáš? Dobrý. Ano, tak teď jsme si nerozhodli, tak já to odpadnu, tak. Čím, A já ho hodím, možná i já. níž semka takhle. No tak konec konců můžeš tam klidně nechat dva na sobě, víš, když to tak vezmeš. To je blbý. To je hodně Tak blbý. počka, tak já dám ještě jeden glowstone sem, že tady, no, tady to nepřekáží, tady nejsou nad sebou. A jeden by to chtělo tady do toho prostoru, kam koukám. To znamená, že kdybychom dali. Ale počkej, já si přeskočím na druhou stranu. Víš, co bych ještě možná zkusil? Ten No. střed dát z nějakého skla, nebo... Víš, jakoby Já ten... bych tam. A Já nebo... bych tam dal normálně ty železné ploty. Anebo ploty, jasně, no. Já Jako vím, že řetězy. ty já samozřejmě u sebe nemám. A ty u sebe jaký nemáš železo, že se poběžíš domů, že jo? Takže já se podívám. Náhodou v Ender Chestce mám asi 10 kousků železa, ale. No tak z toho uděláme plotu přesně na to, co potřebujeme. No, Čekaj, tak já se já tam. se kouknu do té Ender chesty. Já tady mám 64 a pak pár staků bloků ironu. Myslím, že by nám to mohlo stačit. Tak já udělám nějaký ty ploty. Dobře, no, tak já jsem tě oběhnul ze zadu a koukal na tebe do té hlavy. Počkej, hele. Fuj, ty jsi se Hop, musel chytej, otočit, já jsem chytej, tě chytej, chytej, zase. ber, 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 dokud dávám. Ne. Počkej, já si tady něco Jako uklidím. Co si tady uklidím? zadarmo. Jako jsou tvoje? Tak to beru, jako jo, to se mi líbí. Já si nechám ty Taková do glowstony, že spolupráce, to je. No dobře, tak stejně se mi někomu ukradl, tak je to jedno. Tak jo, tak v pohodě. Hele, tamhle to se Jo. nám ale nebude líbit, tam jsou dva moc blízko vedle sebe. Že jsou jakoby rohem spojený k sobě. Takže tady to, jo, tady to tady celý pěkně takhle zastavím. Tak, ale tadyhle. Tady ten bych dal možná vejš. Jo, Až jakoby tady do ano. té pozice. No pusti tam schodiště. No hele, já bych to teďkom celý to zboural, ty naše podestavby, co máme pod těma No, glowstonama. já to takhle zatím hodím už nějaký ty, ať to jak vypadá. A dívíme. Tady je dobrý, jestli jsou ty schody, jestli to nespojí. To vypadá stejně pradivně teda, ale to už je jedno, tady se to Ale spojí. víš co, To Michael, nevadí. tak to prostě... No, Hele, vždycky to ale nějak tady jsme dopadne. to nevychytali. Tady se nám to totiž spojí. Tak. A já To to vyběhnu z se toho. vyřeší cestou. To se popraví. To se popraví. Jo, ale to No, bourání je tak. asi složitější než to stavění, jako bych ti pravdu řekl. No a to si na to přišel sama, nebo tě někdo radil? Sama. Sama, to Da, jsi ale chytrá dalo to holka, dost práce, divoče. dalo mi to dost práce, tak... Nezdáš se? Tak, Tak, tady hele. hodíme zatím do jedné věžky všechno, jak nevypadá. Teď se Ale podíváme, co teď jsme tady koukej, jo. vymysleli. Teď koukej parkour. Ale ono to nebude tak špatný, až se to nějak hezky propojí. Ještě ty fence bych do toho možná Nebude. naplácal. No, něco, nějakou barikádu tam udělat ještě. Teď to hodím zhruba všechno do stejné výšky, teď se to znova spojí, a což taky nebude na škodu. Ty řetězy jsou propletený občas do sebe, že? Samozřejmě. Tak a měl bych být asi stejně vysoko jako ze všema, až je tahle ty. Ještě tuhle No ty. víš co, a ty pak jakoby A. nahoru si to nějak Ah! dodělá, že jo, to na to... Jeden mi chybí, jo. Fakt? Kurňa! Ah! Tak na. To nevadí. Jo, ale tu ten bych dal pryč. Tuhle ten se nad námo, ten musí pryč. Čekej, Ten ukáž. je tam, ten tam přímo před Jo, tím. ten je tam No ano, pes na jasně, oko. Perly. Nemáš tam někde žížalu? Nevidím. Ne, Ne, nemám. ještě je o jednu. No ne, mě tam si hodil místo země kocky, jsem hodil čtyři perly, víš, tak nebo tři. Jo. Tak jestli tě ta náhodou holka nepřistála. Ne, nic tady nemám. Tak a co by bylo teda? Tak já ještě vyskáču nahoru, ať tam doházím ten jeden. Tento. Tady někde mi chyběl. Tady. Tady mi chyběl ten.
Iron, jak to vlastně jmenuje? Bars, ano. Sakra. Jako děláš si ze mě srandu? Já ti to tady podkopal, aby si spadnul z výšky a ty spadneš dobrovolně? Větší. To snad není možný tohle. A ještě zvětší. Bože, to je spolupráce tohle. No, tak ještě jednou. Hele, a teďkom jak tam vymyslíme ty fence? Dáme je tam, nedáme? A já nevím, mě by to přišlo spíš na škodu. Je tam dávat. Chceš to nechat pouze jako takhle vyset, jo, ze vzduchu? No. Nechal bych to, ale ještě by to chtělo někam jeden, určitě, do prostředka. Tady někam. Neblbý. Já bych potřeboval tak na půlku těch půlkek. Nejde. Počkej, ale ono jako můžeš dát jeden semka. Semka můžeš, tady se ti to nespojí, když hráš jakoby počkej, uhni. Uhni. No, sorry, no, říká se ústup. Tady semka, když ho dáš. Tady do té úrovně, když ho dáš, tak by se ti to nemělo spojit. Protože to bude všechno úhlopříčkou. Když to dáš ještě takhle, tak se to taky nespojí, ale vidíš to. To vypadá jak noha, viď? No že jo, takhle to vypadá jako sontovská noha, ty. Tak pryč s tím. Ty jo. Tak počkej, tak když jsi říkal tady. No. To bych mohl, oni vlastně byl jenom rohem u sebe, takže no jasně. To... Tak zase mi to určitě podkopé. A teď já bych to dal vejš, hele, určitě. Abych dal, ano. Nebo, anebo níž. A možná ano, i níž bych ho dal, hele, vůbec bych se nestyděl. Tak o dva bloky. Já mám úplně strach jít níž, jako jo. Ne, to se neboj, hele, tady do toho místa bych dal ten glowstone, jasně. Já to pod tebou bourám, jo. Ale... Ne, tak já to bourám, protože pak ten glowstone... Viděli jste, jak tak ten glowstone pak nebudeš... Ten glowstone pak nebudeš přece odbourávat, ne? Tak proto stejně. Já tu kino odbourávám. Ale mě už laguje, ne? Super. Občas mi vypadáváš. A za chvilku spadne. A jo, super. No ne, tak my to stejně jakoby ukončíme, jenom aby... takže jo, udělali jsme tady tu příšeru ve společnosti, samozřejmě ve společnosti máme společnost, vyděláváme těžký prachy, ne, samozřejmě si dělám prdel. Jak se to řekne, ve spolupráci, sakra, to je to slovo, ve spolupráci s Michaelsky, lyžařem, tak jsme spáchali tady ten lustr a pomohli jsme mu trošičku tady s jeho stavbou, takže jakmile tohle to dokončí, tak všude bude říkat, to jsme stavili s Dárnem, že jo, souhlasíš? Ano, to jsme stavili s Dárnem a vy zatím diváci můžete klidně navrhnout třeba ten hořišek, z čeho ty ploty můžou viset, jako to klidně přispějte, jako svým dílem, něco tady ještě vyvedeme, třeba nějaký námět váš použijeme. Já bych tam určitě použil to, zeměkostku, jako. Proč ne? A nebo čudlíky, ale uděláme to moje, to pověsíme to na čudlíky. Taky možnost, no. A nebo liány bych tam normálně, bych se nebál vůbec. Já bych možná i tady ty ploty už jakoby, nebo pavučinama to propojit, víš co? Vybourat některé ty ploty, jako jsme to dělali na Atlantě, tak úplně stejně jo. Prostě, vybourat, já nevím, třeba nechat tam vždycky jedno železo, pak zbytek vybourat pavučiny a nahoře zase železo. Ha. Jo, chápeš mě? Jinak, ano, jinak dámy a pánové, ještě mám jeden dodatek, který jsem zapomněl v minulém videu a to, že kdo si určitě jste všimli, že mám jinou grafiku na kanálu, začneš může Marcello, panoušek, samozřejmě odkaz na jeho kanál bude v popisku videa. On to už tam sice je v tom minulým, ale bohužel jsem na ně zapomněl se zmínit, takže to se omlouvám a... Já ti závidím, že si pamatuješ ty jména, protože já jsem hrozně sklerotický, já si musím všechno psát. Já jsem se to trpím. Ještě natáčet. Jo, a takhle. Hele, dobrý. Jinak, co říkáš tomuhle? Čekej, ukáž, tady jsem. Tomuhle. Tady ten Armos, ten s tím fencem. Ta to zajímavě, co? Co to je, pro boha? Ježišmarja. To je z nějakého blbýho amerického filmu. Ty hele, počkej. Kde tam dá helma? Jako jaká mumie vysušená tam. Počkej, ještě to chce nějaký velký boty, počkej, jo. A já si je pak vezmu zpátky, neboj. Ale to ne. Já si radši vemu hned. To je jako když tam nějaký chobot na tom vysí. No nic, ale Michael, já budu končit, protože mi za chvilku vypadne internet, já už jsem slyšel, jak mi to cuká, tak aby jsme to neměli na video, abych to nemusel kvůli tomu šmykat. To krátký video jsem si řekl, že vemu Darna, protože to je rozbíječ neskutečný, tak vy vidíte jako další postup, tadyhle jsem dodělal, tady jsem taky zrušil ty ploty, jsou tady ty cobblestoneový voly a napojil jsem tady ještě tu část těch těch. Hele, a takhle na rozloučení ti tady dám ještě poslední můj nápad a to je tohle. Tam, ano, to tam taky se hodí. Veď?
Takže jo, to je ode mě všechno. Já se s váma loučím i s Michaelovo divákama, on se s mýma určitě neloučí, ale tak budiš. Ano, já se loučím i s Darnovo divákama, protože i ty stojí za zmínku, že jo, my jsme všichni kolegiální, my se tady podporujeme, jenom občas někdo míň, někdo víc. Takže se nám děkuji za skvělý, snad se vám to líbí, zase se mi to je hezky a zase někdy příště čus. Ahoj.